Krásný den, milí posluchači, já vás zdravím u nové epizody podcastu Medicína srdcem. Podcast vedeme formou rozhovorů se studenty, s lékaři, s pacienty a jinými lidmi, kteří se zajímají o lidské zdraví. Já se jmenuji Terka a mým dnešním hostem je pacientka s neobvyklou nemocí. S nemocí, která vám nebude úplně chodit často do ordinace a je dost možné, že se s ní za celý svůj život nikdy nesetkáte. I tak si myslím, že spousta mediků už o ní určitě slyšelo, minimálně ti, co prošli 3. ročníkem. Vždycky jsme se naučili nějakou 1-2 věty, definici ke zkoušce a tím to skončilo. Takže jsem moc ráda, že pozvání přijala slečna, která nám o své nemoci poví víc. Tak ahoj Péťo, moc tě zdravím. Dobrý den, ahoj. Já jenom teda na začátek upozorním, že nahráváme přes aplikaci Zoom, tak doufám, že všechno proběhne v pořádku a posluchači to když tak omluví. Já jsem tě na Instagramu objevila pod přezdívkou Autoimmune Pet, což už trošičku naznačuje tu tvoji nemoc. Tak mohla bys nám říct, čím se léčíš? Tak já se léčím s Takayashiovou arteritidou, nevím, jestli to říkám dobře, ale doufám, že jo. Je to zánětlivé onemocnění cév, je to teda chronické, no a vlastně postihuje to především aortu a plicní tepny. Já vím, že ty jsi říkala, že nemáš postiženou aortu, tak které ty cévy máš postižené ty? Já mám postiženou levou karotidu, tu mám vlastně ucpanou úplně a pravou mám ucpanou tak jako částečně. Jak je tahle nemoc častá? Moc ne. Nějaké statistiky tvrdí, že postihuje 2 až 3 lidi z milionu. Čistě teoreticky se bavíme teda o tom, že v České republice by mělo být asi zhruba 30 nebo 20 až 30 pacientů, ale já nikoho neznám, ani můj doktor nikoho nezná, takže nevíme. Takže jsi taková rarita, trošičku. Jo. Když se ještě vrátím úplně na začátek, tak jak se tahle nemoc teda projevuje na tobě? On to má jakoby 2 fáze. Ta první fáze se nazývá systémová a je to o tom, že třeba omdlíš nebo že třeba rapidně zhubneš, což je super, třeba jako u holek, že jo. Taky se potom může projevit třeba křeč, noční pocení nebo zvýšená teplota. Jo, ty nespecifický příznaky. Přesně tak. No a potom jsou vlastně ta specifická fáze, to už vlastně značí tu vaskulitídu, a to je třeba slabost v končetinách, nebo zase omdlévání, že špatně vidíš, že máš problém si něco zapamatovat. No a protože tato nemoc se jmenuje bezpulzová nebo beztepová, tak je problém ten, že ti nemůžou nahmatat tep, nemůžou ti nahmatat puls. Tím se to vlastně jako vyznačuje. Ale u tebe vznikla nebo projevila se na základě mrtvice, pokud vím. Tak nám popiš, jak to vzniklo, jak jste na to vlastně přišli. Vzniklo to tak, že ráno jsem si udělala kafe a vylila jsem hrnek. Vlastně tím to začalo. A pak jste jeli teda do nemocnice. Pak jsme jeli do nemocnice a protože já nemám důvod mít mrtvici, protože jsem mladá, jako relativně sportuju, tak hledali tu příčinu a přišli na to, že by to mohla být tato nemoc. Jak se potom ta mrtvice u tebe projevila? Krom toho hrnečku, měla jsi ještě nějaký další příznaky? Já jsem v nemocnici měla jakoby druhou ataku, takže jsem ochromila vlastně na půlku těla. U mě to byla teda pravá půlka těla. Ta ataka byla poměrně veliká, tak jsem vlastně i nemohla mluvit. A svým způsobem se to všechno zrehabilitovalo, nebo máš nějaké následky doteďka? Jediný následek, který mám, tak je ruka, že mám jako jemnou motoriku. Pro ty prostě, co si to neumí představit, tak neudržím telefon v ruce. Částečně, třeba když jsem jako hrozně unavená, tak je vidět, že ten obličej není úplně v pořádku, že mám ten jeden koutek jako spadlý. A nemůžu teda mrkat jako pravým okem. A když to ještě časově úplně zasadíme do kontextu, tak kdy vznikly tyhle ty příznaky a kdy ti vlastně diagnostikovali Takayashiovou arteritidu? No, tam to bylo komplikovanější v tom, že já jsem ty příznaky tak měla jako postupně. Mně se ty příznaky objevovaly třeba od léta 2019, protože mám nízký tlak, no měla jsem nízký tlak, tak mě bylo špatně, tak si jako změřím tlak a najednou mi to vyhazovalo error. No a já jsem jako zhubla, ale vzhledem k tomu, že jsem pracovala na pozici, kde jako jsem hodně chodila, tak jsem říkala, no tak jako to je v pohodě, to jsem zhubla, protože se hýbu. No a 1. února 2020, tak už vlastně mě jako vypadával ten hrnek.
Takže to bylo takové jakože postupně, ale od toho asi zhruba léta 2019, tak nějak se objevovaly ty příznaky, ale to bylo, že jsem neměla naměřitelný tep a tlak na ruce a že jsem zhubla. Ale to zhubnutí vlastně jako do dneška nevíme, jestli bylo skrz to, že jsem vlastně se dost hýbala, nebo jestli to bylo na následky té nemoci. Mohla bys teda potom ještě povyprávět, jaká všechna vyšetření si absolvovala, nebo co následovalo od toho prvního okamžiku, co ses dostala do nemocnice? Neustále to byly CTčka, neustále to byly magnetické rezonance, na ultrazvuku jsem byla furt. No a samozřejmě, protože potřebovali vědět, kde to je ucpané, tak jsem šla na PET scan, který se dělá vlastně lidem, kteří mají rakovinu. Tím pádem jste vlastně na to přišlo. Řekli ti, co je příčinou tvé nemoci? Bohužel ta daná nemoc není genetická, tím pádem já jsem to nemohla dostat od mých předků. Vlastně se neví. Tak je třeba možné, že já jsem přechodila, což já mívám v lednu, chřipku. A může to být. Že se to rozjelo na základě nějaké takhle banální nemoci. Já vím, že ono se říká, že u těch autoimunitních onemocnění hraje roli i stres. Myslíš si, že to byl třeba taky spouštěcí faktor? Určitě. To byl jeden z důvodů, který mě říkali jako úplně na začátku, že se jako za to nemůžu sama, ale že ten spouštěc byl určitě stres. A musím říct, že vlastně já jsem ten půl roku vlastně předtím, že jsem na vysoké škole a hodně jsem měla na známky, takže si myslím, že to tam jako mělo určitě nějaký svůj podíl. Teďka jsi zmínila tu vysokou školu a taky jsi mluvila o tom, že je problém si třeba cokoliv zapamatovat. Tak jak to potom zvládáš s tou školou? Jak to jde ruku v ruce? No, upřímně řečeno, když jsem to nevěděla, tak jsem si pamatovala všechno úplně v pohodě. Já jsem opravdu, krom toho, že se mi zamotávala hlava a že jsem zhubla, já jsem neměla vůbec jako žádné nic, že to by k tomu odpovídalo. No ale teďkom vlastně po tom, co to vím, mě všechno hrozně dlouho trvá. Třeba, nevím, teďkom píšu bakalářku, takže normálně bych třeba, já nevím, kapitol měla napsanou za 2 dny, teďkom mě to trvá týden. Že myslíš si, že to je hlavně kvůli tomu, že to víš a že si uvědomuješ, že máš takovou nemoc? Určitě. Určitě. Jak se potom tvoje nemoc léčí? Jelikož je to zánětlivé onemocnění, tak se to léčí samozřejmě kortikoidama, to není to hlavní, tak následují cytostatika, u mě to je metotrexát, no a protože to mě taky nezabralo, nebo nezabíralo to tak moc dobře, tak vlastně se léčím biologickou léčbou, jo. Takže to jsou takové 3 vlastně hlavní léky, které beru, no a potom samozřejmě, protože kortikoidy, cytostatika a biologická léčba mají vedlejší účinky takové, že třeba mám málo vápníků, kyselin listové, železa a tak dále, tak beru doplňky stravy. Pomáhá ta biologická léčba? Pomáhá, já mám teďkom druhou. Předtím jsem měla Enbrel, teďkom mám Roactembru a teďkom jsem právě byla jako na cévním a tam říkali, že to je jako super, že ten výsledek je sice stejný, jak byl při předchozí návštěvě, ale že není potřeba do mě v vozovkách řezat, že vlastně ty vedlejší cévy si našly tu cestu a zásobují mi ten mozek dostatečně. Že teda vznikly kolaterály. Můžu se zeptat ještě, dodržuješ nějaká speciální opatření? Musím nosit roušku. Samozřejmě venku ji nenosím, protože to prostě se jako nedá, ale vnitř ji musím nosit. Musím si teda dávat pozor, protože já jsem hodně často unavená, takže musím pravidelně jíst, musím pravidelně spát, takže říkám, to jsou asi jako ty 3, no. Mě by k tomu zajímalo, jaká je prognóza tvojí nemoci, jestli se dá vyléčit nebo zmírnit natolik, že bys mohla žít úplně normální život. Je to stejné jako jakékoliv reumatoidní onemocnění. To znamená, ano, může se to dostat prostě do fáze, kdy já budu fungovat úplně normálně. Ale realita je taková, že se to jako bude zhoršovat. Já teda doufám, že se to jako zhoršovat nebude. A omezuje tě nějakým způsobem v běžném životě? Že se třeba nemůžeš jít si zaběhat, nebo musíš se víc hlídat? Musím se víc hlídat, to je jedna věc, ale není to o tom, že to by mi způsobila ta arteritída. To mě způsobuje především ta mrtvice, protože prostě jsem víc unavená, takže to já vnímám, že to je jako ten problém. Můžu si jít zaběhat, můžu chodit v rámci možností, můžu dělat vlastně jakýkoliv sport,
Ale jinak jako mě to neomezuje, ani ve škole mě to neomezuje, nemám s tím žádný problém. Ty jsi teda říkala, že jsi ochrnula na pravou stranu. Jseš pravák nebo levák? Pravák. Takže ses přeučila na levou? Přiučila jsem se na levou, ale je to jako boj, no. Nezačala si koktat? Ne, To říká, že právě přeučení leváci na pravou stranu, tak koktaj potom. To ne. To se mě bohužel, jako naštěstí nestalo. Ty o sobě říkáš, že jsi špatný pacient, tak v jakém slova smyslu? Samozřejmě, co se týče jako medikace, tak prostě na to já jsem jako pintlich. Ale já jsem, potom co mě propustili z nemocnice, tak já jsem odmítla psychologickou pomoc. A asi možná i díky tomu jsem si založila ten Instagram, abych to jako ventilovala ven. A další věc, která je, tak je, že já jsem odmítla lázně. Protože vlastně, když já jsem odešla z nemocnice, tak všechny lázně se zrušily, protože byl covid. No a potom, když to někdy v září asi zhruba jako se začali posílat lidi do lázní, no tak já jsem prostě chtěla školu a prostě to jako nejel vlak. Takže teďkom já dodělávám školu a to je to hlavní, takže teďko momentálně teda, ačkoliv mě doktoři posílají, tak já říkám ne, já prostě do lázní nepojedu, až dodělám školu, tak možná potom. Jasný, takže je to svým způsobem, že máš strach z doktorů nebo z medicínské péče. To byl strašný problém, protože když jsem se vlastně dostala do nemocnice na ty 2 měsíce, tak já jsem měla problém, že když se někdo ke mně přiblížil jenom v bílém tričku, tak já jsem prostě jako měla strach. Je to jeden z důvodů, proč do těch lázní nechci. No. Jak tě potom ovlivnilo to zjištění diagnózy? Až potom, když jsem přišla domů, tak jsem zjistila, že budu na nějakou dobu, nevím na jakou, závislá na druhých. A to mě dostalo. To mě složilo opravdu na kolena. Naštěstí mám úžasnou rodinu, úžasných pár přátel, kteří mě prostě v tom jako nenechali. A dokázali mě zvednout zase zpátky. Ale právě díky třeba i tomu Instagramu, když už mám nějaký jako problém, tak se nad tím zamyslím, vymyslím nějaký příspěvek a po nějaké době ho tam dám, protože si myslím, že je to ideální způsob, jak se z toho jako vymluvit nebo nějak z toho prostě vyjít ven. No. Je potom pro tebe jako pro pacienta s poměrně těžkým onemocněním lepší, když tě ostatní vnímají soucitně, anebo tě berou jako úplně normální holku bez jakékoliv nemoci? To je něco jako soucit, je něco, co mě úplně jako dostává do vrtule. Já to tak jako neberu. Já jsem od začátku, když jsem prostě přišla do domu z nemocnice, tak já jsem řekla, ne, já prostě dodělám školu a naučím se řídit. Tečka. Já tak chci, aby mě tak i brali jako lidi, takže ten soucit úplně jako u mě nefunguje, no. Je mi to jasný. A co třeba přátelé, jak to berou? Koukají na tebe jinak? Musím říct, že asi určitě. Problém byl ten, že já jsem onemocněla v covidu. To nikdo nechce, ani prostě my jsme se jako nemohli moc volat, nemohli jsme se navštěvovat. Když se člověk dozví, že 24letá holka dostala mrtvici, tak člověk jako neví, jak se má k ní chovat. Neví, jak má k ní mluvit. Jo? Naštěstí já jsem taková, že já se toho nebojím, mluvím o tom, ano, měla jsem mrtvici, ano, žiju, chodím, mluvím, v pohodě, ale dívají se na mě jinak. A je to problém, pro mě to je problém ten, že já jim musím ukazovat, že jsem jako v pohodě. Já musím někomu dokazovat, že jsem vlastně úplně normální. Tím pádem mě to jako docela dost psychicky vyčerpává. Já mám ještě takovou těžkou otázku téměř na závěr. Myslíš si, že je něco, co ti ta nemoc dala? Že jsi něco skrz ní uvědomila? Zdraví je na prvním místě. A ačkoliv já jsem vždycky to brala tak, že zdraví je přednější, tak teďkom to je jako alfa omega. Takže třeba teďkom jsem si prostě odložila státnice, protože bych věděla, že by mi z toho jednoduše hráblo. Tak jo, Péťo, tak to jsme teďka probrali pořádně tu tvoji nemoc. Ale ještě, aby tě posluchači poznali trošičku víc, tak ty studuješ i vysokou školu. Tak jaký obor studuješ? Já studuju marketing a brand management. V reálu to znamená, že studuju takové ty klasické marketingové věci, jako je online marketing a reklama, PR a podobně. Ale zároveň k tomu ještě mám jako brand management, což vlastně znamená, že já se učím to, aby ta značka byla jako úžasná, úplně jako nejlepší a vlastně lidi si ji vybrali.
Tak to jste teď asi docela populární, co? Teďka vidím všude nějaký brand ID a PR. Jo. Teďkom frčíme. A moje poslední otázka ještě tady k tomuhle tomu. Co děláš ve volném čase? Já ráda zpívám, ráda koukám na filmy a na seriály, tak jako asi každý normální člověk v mém věku. Ráda jezdím na kole, plavu, to je tak všechno. A samozřejmě chodím jako ven se psem. Mm-hmm. Chtěla bys potom něco vzkázat na závěr, třeba pacientům nebo i studentům od nás z fakulty, komukoliv? Nevzdávat se. Je to těžký a budete mít momenty, kdy si budete říkat jako kurňa, prostě proč já? Zase si na jednu stranu uvědomit, že vy jste silní a vy to zvládnete. Pokud si to takhle nastavíte, což já jsem si takhle nastavila, doufám, že mi to vydrží, že to zvládnu, že to není prostě nic, co by se nedalo překročit, že to je opravdu jenom ta kláda, prostě, kterou musíte překročit, tak to zvládnete. Ať se bude dít cokoliv, myslete hlavně na své zdraví. To je prostě alfa omega. No a pokud jste nemocný, držím vám palce a pokud máte okolo sebe někoho nemocného, napište mu, jak se má, co dělá, jestli nechce jít ven. Je to strašně super v tom, že ten člověk, ten nemocný člověk se potom bude cítit, že je vlastně normální. To je krásný. Trošičku mi to úplně připomíná takovou tu možná klišé větu převzít zodpovědnost za svý zdraví, za svý činy a i za to, co neudělám. To taky tak vnímáš? Určitě. Tak Peťo, já ti moc děkuju za rozhovor. Doufám, že se ti bude dál dařit ve studiu, ale samozřejmě i, že zvládneš tu svoji nemoc a budeš mít ty příznaky a problémy, které s ní souvisí, co nejmenší. Moc děkuju, že jsi přijala pozvání, že jsi udělala čas. Měj se moc hezky, ahoj. Děkuju, ahoj. Na vás, posluchače, se budu těšit opět za 14 dní u dalšího dílu podcastu Medicína srdcem. Tak se mějte moc hezky a ahoj.